Švýcarsko, jistě budete souhlasit, je krásné jako obrázek. To proto, že to je obrázek. Haha, dík. Švýcarsko, země kukaček, výhledů jež berou dech a piva za neuvěřitelných 10 liber za kousek. Pokud ovšem není zadara, jako je tomu zde v domě Alberta Lacroise. Ahoj. Musím vás přivítat tradičně po švýcarsku. Albert je expert na tradiční švýcarské jídlo a pití. A muckání s chlapy. No jo, nosí taštičku. Možná byste rád ochutnal tradiční švýcarský svařák. Jo. Je chuti buclaté a plně alkoholický. Úplně jako já. Ergot, nechal jsi tom pytlik, ty pitomče. Ale možná byste dal přednost naší tradiční švýcarské brandy. Je vyrobena pouze z broskví. Tady, prosím. Prost! Damon Hill, ha? No. Zahrajem si na sněhurku? Prosím? Já jo. Zimal. Ejchal. Smudlav. Stydlin. Rejpal. Dydlin. A profa. Profa! Jsem jaká. Kde pak jsou lodičky? Toto jsou tradiční švýcarské fondy. Bezva, mám hlad jako vlk. Mám takový hlad, že bych sežral i kráv. Vás nevímaje, madam. Nejdřív napíchnete chléb na vidličku. Píchy, píchy. Omočíte si Omočím si. a vložíte do úst. Ulity ham. Nechcete kousíček ochutnat? Jo. Holky je tvou, holky. To jsem já, nebo moje opice. Attenzione. Attenzione. Dobrý, že jo? Tak dost, pane, odejděte z mého domu. Mě už vyhazovali z lepších míst, než je to, ale my Britové můžeme být švorc, ale furt máme svůj šarm. Ven! Já bych měl mozkovou nemoc. Žádnej strach, já už jdu. Odcházím, ale můj duch tu bude s vámi. Na lyžích nemůžete, pane. Aha. Na lyžích ne, prosím. Ahoj. Na lyžích ne, venku je léto. Ahoj.